Dámy a pánové, naším dalším hostem je Vladimír Furdík. Já místo řečí vám ukážu, kdo je Vladimír Furdík. Hra o trůny. A nic. Ne, oni tomu nevěří. To jste vy? Jo, bohužel. No. Bohužel. Ještě předom se omluvám, že jsem již neprinesl, ale sama málo. No ale můžete si dát. Dejte si. No ne, tak vy jste toho dělal plno, ale tohle je takový, co jako tady se nejvíc tak ví. Protože jak si to je úděl kaskadéra, že nemusí být vždycky vidět, že jo, nebo že je v masce, nebo někoho zastupuje. Tohle je z čeho? To je těž hra o trůny. Taky hra o trůny. Ano. Tam jsem těž mezi nimi, mimochodem. Mimochodem. Tady. No, ale tak vy to děláte jak dlouho? Jste si chtěl opravit? Vypadá, že vás zaujal ten gauč, nebo máte problém, že když jíte, tak nemůžete mluvit? Tak jestli máte tenhle problém, tak to musíme... Ale to drobí. Já jsem vám chtěl nabídnout, já myslel, že umíte mluvit i zároveň. Mama hovorila si s plnými ústami, nemůžem hovorit. No doma ne, a tady jo. Tady se mluví, já vám to ukážu. Ne, podívejte. No jak dlouho to děláte? Jo, byste přišel vyhladovělej vyloženě. 35 rokov. Jak dlouho? 35 rokov. 35 rokov. To je pěkná doma. Víte, co mám já? Já když tím, tak přestávám být zvědavej. Mě to uklidňuje. No. A úplně se zatáhnu potom. Dobrý, ne? To udělali tady holky bokovky. Kristýnka. Výborně. No. Ale vy dneska jste už ten šéf těch kaskadérů, ne? Že to učíte jako... Trénujete ty... To ne, šéf ne, ale jakože záleží od filmu, kde vás pozvu a čo vám, jakou vám dají prácu, ale většinou robím choreografie. No, a my to tady máme taky, oni furt s tím vyjíždí, aby všichni viděli, jak to jezdí rychle. Tak to nehajte hodně. Tady máme. Tak co je tohleto? A to je z Witchera. Z Witchera, keď jsme připravovali boj pavuka s Geraldom vo vode. Aha. A vlastně se to připravuje v tělocvični. Tohle je pak ta scéna. Ano, a vlastně my jsme to připravili pro toho herca, ale potom naživo to robil bez pomoci. On jo. Si musel pamätať všetky tie bohy priamo na placi. Který chapadlo, kdy nebo... Áno, kedy sa má uhnúť, čo má urobiť. A to bola skoro, by som povedal, mesačná robota. To je strašný, no. A tohle je ten tréning teda, jo? Jako nemyslím, tohle je pak tá scéna, tohle je ten tréning. To je príprava, jak my chceli mu ukázať, jak si má predstaviť toho pavúka, jeho nohy, chapadla a tak. No a tak vy to děláte takhle dlouho, takový nejslavnější herci, za který jste něco dělal, řekněte. Tak přitom si můžete vzít, jestli... Můžem. Já jinak snažím se očistit ten gauč. Ten já se si protože... všim, že vás to mrzí, že jste nám zničil gauč, no. Robil jsem dubera Nicolasovi Cageovi, Channing Tatum, alebo Gerald Butler. Zhodom okol si Geraldovi. Som robil dubera ešte predtým, jak sa stal slávnym. Jo. Ja už mám hodne rokov, takže to bolo dávno. No hodne rokov. A Mark Strom alebo s Karlom Rodenom som strávil 10 rokov na filmoch. Jo, taky. Tam by ste mohli hrať Karla chvílema. Jako mladýho Karla. Jako no mladýho a... Karla. Už zostanul? Ale vy ste ze slovensko-české rodiny?
On teďko jí, tak máme 10 minut přestávku. Viac menej, moja rodina z otcovej strany, Furdíkovci, pochádzajú z Čech. Boli to kňazi, ktorí utekli počas 30-ročnej vojny, keď nahňali... No, to zná historii na rozdíl od vás, devčatá. Už sme u 30-letý války, no. Máme zdokumentovanú rodinu 500 rokov dozadu. 500 let dozadu? To by tady ani nebyli ešte. Takže oni museli utiec, lebo boli evangelickí kňazi a schovali sa v Rakúsku-Uhorsku. A teďko teda byla karanténa, tak jsem měl přestávku od těch kaskaderských kousků. No a tohle to bylo, tady bylo zajímavé přece. Vy jste k té roli přišel po herci, že jo? K tomuhle tomu Kingovi. Ano, já jsem robil v sezóna 5. Hard Home. Tvrdodom je to preklad, jako taky blbý preklad. Kde jsem si zahrál postavu toho White Walkera, který bojoval v chatrči s Jonem Snowem. A potom vonku z tej chatry, že neviem, či poznáte tú scénu. Ja som to nevidel vôbec. A vlastne na základe tejto scény režiséri o rok na to ma oslovili, že či by som chcel zobrať Night Kinga. A aj keď mám pravdu povedať, ja som začal sezónu 5, robil som 5, 6, 7, 8 a ja som nevedel, kto je Night King. Night King, no to ste na tom ako ja. Ja som vám prišiel, ja som 3 mesiace robil prípravu bitiek a všetko som robil a potom, choď, máš ísť robiť toho Night Kinga, choď na skúšku kostýmu. Tak som išiel na skúšku kostýmu, dobre, skúška, masky. A potom som zistil, že to je... Taková dôležitá postava. No, ona dôležitá svojím spôsobom nebola tie prvé dve sezóny, keď sa objavil. On sa objavil len tak trošičku. Ja som si myslel, že to bude len taká pána, no, a idem do toho, prečo, ale... On to sa začal nabalovať ako a chceli odo mne viacej, aby som kráčal z bodu A do bodu B a stále z bodu A do bodu B a lepšie a lepšie. A... Lepší, a měl ste hlavne tú šílenou masku, ne? To líčení, to ako jenom se na to podívam a polie mne horko, co to muselo byť za líčení? No, 6-7 hodín zo začiatku a potom sa zrýchli na 5,5. Už za 5,5. Čili ste si sednul a 5,5 hodiny. Tak ja hovorím, keď vám platia dobré presčasy, tak vydržíte. To je zajímavé. Ja tak stanu ráno bez líčení. Ale... Ja to mám ráno hned po umytí. Během 5 minut. No ale 5,5 hodiny. Takže v kolik jste měl nástup? Když se točilo. Tak záleží na tom, keď o 8 ráno si musel být na placi, tak o té druhé ráno, alebo tak. Ve 2 ráno. Ale to se dalo zvládnout, jakože. Jo. A z toho všeho, tak vy tak jezdíte na koni dobře, že jo? Ano, to je můj vlastně jako basic, kde jsem začínal při filmoch, jsem začínal s koňmi, jako pod koní a postupně jsem se... No to je krásný. ...dostal někde. No, co bylo podle vás, když se na to podíváte zpětně, nejnebezpečnější. Jakože šlo opravdu o život. Zvláštne, že ani nie kaskaderský výkon, ale keď musíte s koňom cválať v tlupe 100 ľudí a je to po morskej vode, treba akože počas prílivu. Ježiš. A to, keď padnete v strede, tak ďalších 50 koní ide cez vás. No to bych sa hodil marot asi. No, ale ja poznám lepšiu tú, lebo všetci mladí chceli ísť do stredu a pred kameru, tak ja som sa držal na kraji. Oni chceli, no ja vybrali. Ale išli dole niektorí, pretože ak je ten príliv a koň urobí dieru, tak ten ďalší kon do nej vdehne a proste idú cez seba. Našťastie, to sa nám stalo, keď sme točili Snehulienku a Lovec, tú pohádku a tam bolo zopár veľmi takýchto ošklých pádov, ale našťastie konie je tiež zviera, že keď vidí pred sebou, on na vás nešlapne plnou sílou. Aha. No a teď, když jste tady, teď jste teda v Olomouci? Či som kde? V Olomouci. Prepačte. Jste zase měl zvším. To je zajímavý, že jako kaskader skoro neslyšíte, protože... Může být zajímavý vám dávat pokyny doleva, cože? Tak... Hořej ti záda, cože? No, stalo sa mi na jednom filme tu na Prahe. Jo, tady jste hořel, jo? Ani nie, ale jak bola taká scéna, kde som mal niečo robiť a ja som tú scénu zabudol.
Jo, to si u vás umím představit, no. A ta bude se... A vy rychle musíte vymyslet něco, že proč se to zabudol a vy to musíte odůvodnit. Já, no. Takže pri našom šerme, keď zabudnem ten šerm, tak ja sa pošmyknem a padnem na zem. Ježiš, prepáčte, šmykol som sa, tu bola voda. A ide, a teda, poďme ešte raz. Ešte jedno. Alebo vám vyletí meč z ruky. Ale tyhle ty scény s Bohňem třeba, to je jaký hrozný. Ale sú veľmi dobre platené. No, pretože mohla to niekdy je zároveň kremace už také, ne? A sú, ale mám ich rád, tieto zvonem, a ich rád robím. No a z hlediska kaskadérské kariéry, tak to je přece hvězdná kariéra. Já to tak neberem, protože přišlo, odišlo. Jako přišlo, odišlo. Musíte to tak brát, jako nespíte, musíte stať nohami na té zemi. Ono dokonce se dá brát i neprišlo, odišlo, no. A nebo odišlo, odišlo, no. Nic neprichádza, odchází, odchází, no. Ale máte pravdu, svatou pravdu, ale všechna čest té vaší práci. Ďakujem. Vladimír Furdík. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou a mějte se krásně.